Co může... No to je! Zdarky chcanky, dámy a pánové, vítá vás Hnusák Petr u prvního videa v roce 2024. Doufám, že jste svátečně naladěni, neboť jdeme hrát Chapter 3 hry Poppy Playtime. Tahle herní značka pochytila obrovský hype a už si to víceméně žije svým životem a svýma různýma konspiracema a příběhama, něco jako FNAFko. A já vám řeknu na rovinu, úplně toho nejsem fanouškem, moc nevím o těch konspiracích, vím hovno. Dalo by se říct, do kterého jsem šlápl po cestě do studia. Každopádně vím, že to máte rádi, takže to jdeme natočit. Vínečko Cigánek samozřejmě sponzorem pořadu i v roce 2024. Jdeme na to! Okay, guys, I promise. All winds blow away. Eventually. Catnap! Please, help us go to sleep, Catnap! We need it, Catnap! Please help us! Sleep! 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 Everyone knows Huggy Wuggy and Poppy Playtime, but are your children safe from Playtime Co.'s latest toy? What you've seen here is Playtime Co.'s own Smiling Critters, a limited series cartoon meant to celebrate the release of the toys sharing its name. Yet both now face the fire sparked by the inclusion of one key member. This is Catnap, and like the others of his line, you just pull his little tail and seems innocent enough. However, parents across the country report their children experiencing strange and often violent nightmares. And beside them, their little grinning Catnap doll. Now, with controversy growing, Playtime Co. has announced the recall of all Catnap toys from the Smiling Critters line, his image cleared from all promotional material. But damage already done, will disappearing be that easy? The exact cause of these incidents still unknown, only one thing appears glaringly certain. Your children are not safe with Catnap. Hodně znepokojivá úvodní animácia. Samozřejmě cením VHS-kový styl. A už nás to tak nějak lehce zavedlo do toho, co tady půjde. Catnap, a.k.a. Co to, jak to mám přeložit? Kočičí zdřímnutíčko. Je hlavním enemy téhle kapitoly. A vypadá to, že nás hodil do nějakého potrubí s odpadkama. A hned je tady nějaký hypík. Mně to přijde strašně. Počkej, co se děje, vole? Jo, aha! Přijde mě, ale že mám strašně moc citlivou myšku. Počkejte momentík. Cením, že tvůrci to defaultně nastavili na 200, já to dám tak na 95 a to by mohlo být tak akorát. No my potřebujeme někam vylézt. Každopádně... Já nevím ani hovno, kam lezu. Počkej, tudy má. Já se musím hlavně, ty magore vyjebaný, seznámit znovu s tím ovládáním, protože... Ty kapitoly vychází jednou za rok a já do té doby absolutně zapomenu, o čem ta hra byla a jak se ovládala. Počkej, počkej, počkej. Tak jo, nevím, kde to jsme. Pamatuju si nějaké lehké úlomky toho minulého capitulation a to bylo to, že jsme jeli nějakou lokomotivou, která nás do táto měla odvést pryč, ale ve finále vykolejila a my jsme tady opět zasmrádli. Zkusíme vyskočit na toto. Ono by možná postupně šlo přeskákat, pokud se nepletu, ukaž. Ještě dál. Hop. Tady? Vypadá to, že jo. Jo a počkej, co si ještě pamatuju? Takže na konci minulé kapitoly tam byla ta malá půpina, která nás nechtěla odtud pustit. A myslím, že ona může za to, že ten vlak vykolejil, protože nás tady potřebuje. A buď nás chce nějakým způsobem zneužít, a nebo zamordovat. Kdo ví. Hlavně já upřímně ani nevím, za koho pořádně hrajeme. A myslím si, že ono se to oficiálně neví. Jestli jsme nějaký bývalý... Do piče, to jsem nechtěl. Jestli jsme nějaký bývalý fachman. Jediné, co vím, že se potřebujeme odtud dostat pryč. A ta cesta, kterou jsem si vybral, úplně nebyla správná. Nebo byla správná, ale špatně načasovaná. Přitáhneme si... Můžeme si to přitáhnout? Můžeme si to přitáhnout, ale zase jsem skapal. No tak to bude na dlouho, vole. A to potřebuji podržet. No co? Tak to... Svezem se... A hnedka teďka mám lézt do šachtá lesu, jo? OK. Co to je tady za neboštíčka? Nějaký Toy Story, vole, kokot? Ale tady asi nebude žádný jumpscare nebo nějaká honička, to by bylo moc brzo na tuhle hru. Slyšel jsem, že tahle kapitola je by the way nejdelší. Takže doví, jak bude dlouhé tohle video. A hlavně doví, jak ho dlouho budu natáčet. Je půlnoc a já začínám. Takže hádám, že tady budu minimálně do 4 do rána. Baterka. Mám sem dát. OK. Další baterka. Asi jo. Trošku to glitchuje. No a co jsem dokázal, jo. Aha. Fajn. Tady máme ještě videopřehrávač a do toho se sbíraly nějaké videokazety, akorát vím hovno, kde tu videokazetu mám sebrat, vole, tady někde něco. V tom automatu by mohla být, ale nevidím tu nic. A jo, ne, hnedka tady, no tak jsem čurák, vole. Dobrý, strč to tam, strč to tam! Nejde? Teď jsem to tam nějak dál, nevím jak. Please explain the situation. Spare no detail. Well, luck any not, all the children were getting sleep. It was peaceful, quiet. Catnap had the red smoke in the room. Then suddenly there was this scream. Nightmares happen, I know, but this, I mean, dilated pupils and quivering lips. The way her eyes darted around the room, and I swear, her hand in mine, it felt like her blood was boiling beneath her skin. She saw something too, something horrible. She, I'm sorry, I don't mean to. Miss Harper, we'll provide the very best care we can offer. You have my word. But this is important. Did Marie happen to describe what she saw? Yes, a monster, she said that it was colorless. Gosh, I could feel the poor little heart pounding. For her, it was right there. And her movements, they were so wild. Arms flailing, legs kicking. I wanted to talk to her. See how she's doing. I really need to hear her voice right now. That would not be advised, Miss Harper. There are many concerns we must address at this time. But vitals show normal, and we'll continue to monitor. She'll be okay. No! Well, pardon me if I'm not comforted by that. Just bring my little girl back to me. No, to jsme měli asi nějaký výslech šílené mámy, která dychtěla po svém dítěti. A mluvili tam o tom catnapu, že vešla... Co to dělá, kámo? Hej, to je strašně zabagované. A že ten catnap došel, vpustil tam ten nějaký červený plyn. A ta její dcera potom viděla, jak natahuje ty ruky, vole, a takové hovna. Víc jsem z toho nepochytil. Sloneček! Čau! Sloní paměť. No řekni mě, co si o mě pamatuješ, brácho. OK. To si toho moc nepamatuješ. Tady je exit. Ne, tady toto si pamatuju, to budu muset nějak... Jo, to je to nabíjení, vole, těch elektrických kokotin. A musím to dát sem třeba. Jo, už vím. Kdo volá? Co to je, pičožek, to je, vole, v hasičárně, ne, když hoří, co to je za zvuk? Kde to mám sebrat, tady. To je ta panenka. Ne? Kurva, to jsem pochopil s těma baterkama. Něco nového pro mě nemáš? Oh shit. Počkej, to je ta mašinka, ne? Není? Jo. Potřebujeme tě, jsi naše mise. Spolu zachráníme mnoho lidí. Playcare is straight ahead. It's the home of Catnap, one of the Smiling Critters. There used to be 8 of them, I think. Now it's just him. Playcare is his church, his hunting ground, whatever he wants it to be. You better get moving quickly. We'll keep in touch. Oh, and by the way, my name is Ali. Nice to meet you. No a zdar. Tak, tady máme sejvoš. Krásná batožina. Batožinový přestud. A tady ten Hugi Wugi skurvený, ale ten už je nějaký vybledlý, vole. Ten už je tady pěknou řádku let. Turnikety, ty už se asi neotočují. Jak moc vás tady je. Můžu jít tudy má? Nemůžu. A jo, tak tady. Nějaké lejstro, nejde přečíst. Máte něco aktivovat? Nebo deaktivovat? Si najdeme dál. Ježíš, co to je? Co to je za semafor? To nějak natočit ve směru větru, nebo co? What the fuck? Kamo, co je toto za systém? Skurvený. Počkej, vole, takto. Tam to nechci, já to chci, aby tady to i to jelo. Jo, takhle. Kamo, no tak to nic. To tady budu točit do 6 do rána. Jo, už můžu jít navrch, ty vole. By si mě to čuráci řekli. No možná je to řekli, já jsem si to zapomněl přečíst. Tady je nějaká lanovka. Zatáhnu. A nic. Tady taky mám zatáhnout. No, to by mohlo stačit. Jedem. Krásný batůžek. Tak jo, kam frčíme? Dobrý den. Nazdar, Ludwig van Beethoven. Kam plujeme? Řekni k tomu něco. never have enough. Understanding, I can never get any. Faith, the common man has lost it. Each answer was different, and I could perhaps see some little truth in each. But I think each was also missing something. Něco nám chybí. Něco jednoduchého. You see, not one of them could muster a smile. Jo, úsměv. Nebo co, ty kokote? A smile is hope. Dobře. A smile is love. A smile. Co to je pičo propast macocha, nebo kde to jsme, ty kokotko? And there is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile. To be the spark that ignites all their hopes and dreams. Or it is only through hopes and dreams. Dobře, úsměv je všechno, prej. A better world. Pro lepší svět. Ale jedeme do nějakého řítního otvoru, kámo, to se mě vůbec nelíbí. Ludvíku. Děti si zaslouží úsměvy, lásku, lepší domov. A z toho důvodu oznamuje Playcare, což je nějaký dětský domov pro sirotečky. Škola, hřiště, plác pro všechno, kde se můžeš nafetovat pěkně, ožrat. A ty pičoviny kolem toho. I pro rodiče to je dobré. May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to all who enter these doors. For what gives life its meaning if not a smile? No tak dobře, ty smajlíku! A Olivie už zas volá. Krásné to tu je. Sice vidím, jak jsou ty mraky zavěšené na nějakých vlascách, ale tak nevadí. Abych pravdu řekl, úplně se to tady nepáčí, protože to je vypadá jak po výbuchu TNTčka teda. Jo, samozřejmě chápu záměr, úsměv pro všechny, úsměv do celého světa. Sem se můžu podívat, když nejsou zaměstnanec měsíce. Vypadá to, že ne. Piki pigi. Dogdej. No to jsou také naučné cedule, pičoviny. Kam mám teda jít? Prej tady mám někde najít klíče. Od té Olivie. Aha, tudy má to jde. Restricted access. No chytnu tě za pačes. Krásné, barevné to je. Vypadá to jak nějaké očiska. A kde jsou ty klíče, by mě zajímalo. Tady proudí elektriken. Tady něco je. Aha, aha! Zeber klíč, kokotko! Mám klíč. Jo, mám být nějaké dveře vlevo od té pochcané lanovky, kterou jsem sem dojebal se, ale já vůbec nevím, kde ta lanovka má konec už. Já jsem upřímně zamotaný až kabetý karbonára, ty kokot. A tady s těma dino stropnickýma světlama, ty píčo. To vůbec nevím, který feťák to vymyslel, tady už to někdo rozkopal, protože ho to sralo, ale protože viděl, dinosaur! A nakonec to byla lampa. Tady je cirkus! Tam mě taky nepustíte. Kámo, kde je ten cable card? Já vůbec netuším, kudyma jsem se sem dojebal. Ale tady tyto dveře docela svítí, takže si myslím, že možná tudy mají. Dobrý. Moc pěkný. Čau. Jsem v nějakém srdci tady toho Playcare systému. Jo. Red smoke. Jde doprava. My potřebujeme, aby valil doleva. Ježišmarja. To bylo nějaké pojistky a píčoviny, budeme muset řešit. Mhm. Děkuju. To teďka samozřejmě nefunguje. Slyším jenom nějaké rozladěné husle, co tady vyhrávají. Co ty jsi za kurvu? Počkej, to je ten Catnap. Tohle nefunguje. A tady nám leží baterka. Vezmeme baterku. A půjdeme ji umístit do nějakého potřebného slotu. Už ho vidím. Kamaráde. A tady bude nějaká extra baterka potřeba. To, ale do tého, ty blbe. Tak. Co to mám? Aha. A jo? Nová ruka. Na co to je? Jo, za takový to, vole, jumpík. Tak to je super, až tady budu teďka před tím kokotem kočičím užekat, tak budu muset kombinovat určitě, vole, 10 druhů těch rukou, aby jsem mu pořádně unikl. Tak to jo. I'm very happy. Co to je? Tady vytrhli někomu mandle, pičo, nebo co? Dobrý brajgl. Tak jo, pokračujem. Jumpík! Jumpík! Zatím pohoda. Jde mi to. No, teď jsem málem spadl do nějakého červeného šitu. Co to je? Krev nebo nějaká láva? Každopádně hra se nám saveuje, takže je to dobrý. A tady vidím, že potřebuji něco přitáhnout. Ale tam se já nevyškrávu. Jo. Takhle. A to se mám jako otáto odrazit na druhou stranu, nechci říct, ty debile. To se mě úplně nepozdává. Měl se přitáhnout? Asi ne. Super! Dobře, tak já to dám takto. Dobrý. No ale co mám tady teďka vymyslet? Ty to nikam nevede! Ježišmarja! Už to přitáhnu takto. Tak jo. To vyšlo. Tady zase musím natočit, vole, nějaké voltáže. Do správných pozic. Vůbec nevím kam. Dobrý, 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 tak to pusti to! Když je to dobře natočené. Tak to? Ne. Počkej, to je nadaleko! A proč to nesmí... Proč to... Počkej. Tak to, tak... Tak to, no... Ale to poslední, proč nevalí sem? Co to je za sračku? Ty to tam valí. To je hrozné. To je hrozné. To je hrozitánské. OK. Trvalo to jenom 25 minut. Tak jo. Přehodíme to z pravého do levého. Uvidíme, co to umí. Mnohokrát děkuji. Supa. Zazvolaju. Jo, už daj, jsou další klíč. Běž do prdele, Olivie. To byla Pepková námořníková holka, ne? Se jmenovala, myslím, že Olivie nebo Olina. Fajn. Máme jít zprovozit generátory, poslala nám další klíček. A navštívit máme Home Sweet Home, nevím kámo, co to je. Vím, že to byla nějaká hororovka, co jsem natáčel pár let zpátky. Tady je hodně zlověstné ticho jinak. Tak, vole, procházet se po nějakém, nevím, prázdném cirkusu nebo po něčem takovém podobném. Podíváme se teda dolů, jestli nám tady poslala ten klíček. Je tu něco, že tady není. A už. Tady je klíčníka, šafáře z Bradavic, děkuju. A my teda jdeme do nějakého Sweet Homeu pojebaného. Sweet Home Alabama. A to nevím kde. Takže Sweet Home by mohl být třeba tady toto. Vypadá to hodně děsivě. Ale něčí domeček by to mohl být. No samozřejmě, že to je ten nejděsivější barák. Kam to vede? Ale ne, tady je ten červený shit. Mám jít sem dolů. Mě to otráví, neotráví mě to. By měl nějakou jako plynovou masku nebo něco, co jsem viděl v těch trailerech. Že... tam byla nějaká ikona nebo obrázek plynového maskáče za $3. Tragic news this morning as of 9:45 a.m. Local authorities report that the body of a young boy has been found on the estate of the late Elliot Ludwig, an esteemed originator of the Playtime company. Toho Ludvíka. Identity for the child awaits official confirmation. Found in an upstairs bedroom in a large duffel bag, officers on scene report that the remains appear to have been disturbed. Organs, as well as key bones from the skeletal structure, were reported missing from the body. It is unknown at this time whether this extraction was, in fact, the cause of death. Ne, tam byl nějaký stín, já jsem to viděl. Young boy se našel u toho milovníka dětí, který chtěl tady, nebo chtěl, postavil. Ten siročinec. Do píče, co to je tady za motanicou? No. Lidi samozřejmě nechápali, protože se týpek jevil jako milovník dětí a podobných hoven. No, pak tam našli mrtvolu něho, vole, malého dítěte. No. Byla tam ta svině! Hele, v jakém to jsme baráku pojeli? Others that don't move an inch. Playtime Co., it seems, intends to keep Elliot's name within its brand regardless, but is sure to be a long legal battle will follow. No, jak se říká, pod lampou je největší tma, nebo pod svícnem, nebo pod jakou píčovinu. Týpek, vole, všecko první, poslední pro děcka, udělá tady siročinec, no a potom tam rozseká někoho na sračky. A udělá z něho hračku, ty vole. To je to krásně poškrábané, ty vrata. A dveře a zdi a všecko. To značí, že samozřejmě Catnap, a.k.a. kočičí zřímnutíčko, které vás omámí svým plynem, se tady někde potloukalo. A bylo pěkně nasrané. Kurva! Přestaň bušit! Bushido, Fit Karel Gott. Nemám nějakou baterku třeba, nebo něco podobného, kurva. Guild? Hound you. Spravedlivost si tě najde. Samozřejmě. Já se spravedlivě namrdám. Věnečko Cigánek, samozřejmě patrně masazový kód, ale funguje tento rok. Aha. Vsta... Ne, ocásek. Ocásek tam byl. Hej, trošku mě to připomíná Residenta Village, jak jste v tom dollhouseu a nahání vás tam to přerostlé embryo, které je mnohem větší než vy sami. A tady už vidím. Vykoupení a konec. Trošku poškrábané. A tady je kazetka. Je, hugi vugi! Greetings, employees, and welcome to your first day here in Playtime. A jo, první den v Playtimeu, takže nějaká uvítací kecačka. Feel free to wander the halls, sit in the mess for lunch, or watch our children play and learn to their little heart's content. Join the innovationists, where the bounds of science are continuously pushed, or join the counselors of Playcare, whose diligence and care for our children will help shape a brighter future. Just you see. Now, every one of you has your part in that future, so should you come back tomorrow feeling unhappy for where you are or what you've done, worry not, for your supervisor is here and happy to listen. And should you come back years later, your conscience finally getting the better of you, may you descend into the dark and the dust, finding all that awaits you are incomprehensible or each hungry for your return, each eager that they might find you. Perhaps they'd smile at you from a shadow, their smiling mouths full of teeth and meat and plastic, watching and waiting patiently for their turn at a warm welcome. Or perhaps they won't allow you such time to figure your place in the world you left. A world that's theirs now. Welcome home. Co to je?! Co to bylo?! Ty soplivino! Co ty zubiska? Mléčné. Vypadali po čokoládě? Jsou tady nějaké dveře pryč od táto, můžu odejít, prostě můžu opustit tuhle skurvenou manéž. Nelíbí se mi to tady. A super. Ježišmarja, zase nějaké plynařiny. Tady ma to nevede. A co pak to máš? Můžu to natáhnout nějak? Super. Super, brácho. Ne, je to ubližuje! Ubližuje mi to! Jo, jsem chytal nějaké totální halucinace. Jo. Plynová maska. Už tak jsem viděl hovno, teď vidím dvě hovna. Super. Plynové masce. Že to nikam nevede, kámo. To nikam nevede! Jo, tady. To se nějak vytáhnout. No, je tam. Odrážedlo. Ježišmarja, jsou v prádelně. Tady si můžeš oprat svoje zesrané spodňáry, když se budeš dívat na tohle video. A dejte like hlavně, dámy a pánové. Dejte lajčík. Jo, takhle to chceš po mně! Co čumíš? Co to je, ty vole? Kalin, ne, kámo? Použili fotku Kalina na promo, nebo co? Co může? Ještě, že to neregistruje mikrofon, tady tato hra. No, kočičinec už tady obchází. Už tady obsmrdá. Má chuť na granulky a nebo na naše masíčko. Na naše masíčko bych hádal, že víc. Poblinkal jsem si střevíc. Šuptám, jedna bateria. Potřebujeme ale dvě, že jo? No, tak to je super. Paráda. To je FOV, taky stojí zovnu. Co, počkej, počkej. To je taky si. Co tady děláš? Co máš? Ty tam hraješ na Game Boy? No, to je obrázek. A neublíží mě? Kysinka. Nevím, díval se na nějakou fotku toho děcka, to už jsem tam viděl, kde si předtím na začátku. A nemůžeme jít za ní, ona nemůže jít za náma. A jednoduše si nás nevšímá ta svině, no tak užívej! Na svém intráckém pokoji. Já potřebuju najít ještě jednu baterku, aby jsem se od táto mohl odjebat pryč. Tak. Jsme opatrovejš. V tomhle opatrovnictví, v tomhle smradlavém sirotčinství. Tady je strašný brajgl, ale našel jsem tu pochcanou baterku. Co tady prská? Neprskej. Ne, haštím! Vem to! Ty jsi kokot. Vem to sebou! To ovládání pro pičáky, to je fakt hrozné. A, tady to je. Šup. Kokrhel. Pustíš mě, ty zmrde. Něco se stalo, ale vypadá to, že se toho nestalo dostatečně dost. Jo, ten obrázek, já už jsem se lekl. Já už jsem se lekl! Že tam je Hugoš Bugoš. Paráda, děkuju, nepadej tam, nebo... Mám se tam podívat. Abych to byla přeskočil. Podíval se tady. No už jde, už jde. Kámo, tady ty polštáře, to je dobrá uchylárna. To je dobrá uchylárna. Další video kazetation. Tady je. Můžeš ji sebrat, ty opičáčku. Co tam? Co to je za dítko? Well, of course. They've never missed this. Look at Mrs. Brooks. We're going away. Oh, tell us. This week, Dr. White here has selected our very own Samuel Lee. Now, before he goes, let's all give Sam one last goodbye, shall we? With me. 1, 2, 3. Goodbye, Sam! Teď nevím, s kým se přesně loučili, s tím samem. Asi... To byl nějaký spolužák. Asi jo. Fajn, jelikož tahle kapitola je skurveně zdlouhavá a tady ty pacly mě fakt zabírají hodně času, tak to rozdělíme na více partů, tudíž jestli se vám tohle videjko líbilo a chcete pokračovat, napište koment, dejte like, dejte odběr, všechno je vám k dispozici. Já se pro tohle videjko loučím a uvidíme se zase u nějakého dalšího nebo u dalšího partu k tomuhle hernímu zážitku. Zatím čus kundus a ahoj.